Mě by zajímalo, protože tady existovala nějaká kontrolní komise, o té se moc nemluví, tak by mě zajímalo, jaké výsledky ta kontrolní komise, která měla fungovat v nemocnici, jaké výsledky teda má, protože veřejnost se o tom nedozvěděla, tak by bylo asi záhodno, když tady se bavíme o nemocnici, abychom se všichni dozvěděli, jaké jsou závěry kontrolní komise. Kontrolní výbor byl rozšířen o tyto 4 členy. Myslím, že to dokážu zopakovat dobře, že tam byl pan inženýr Sternát, pan inženýr Urban, pan ředitel Novák a myslím, že pan doktor Hasík. Když to COVID umožnil, jsme zahájili kontrolu v nemocnici s tím, že další měsíc budeme pokračovat. Když jsme se chtěli dohodnout na termínu další schůzky, bylo nám řečeno, že teda pan zastupující ředitel s námi nebude jednat, protože po domluvě s městem, pokud neuděláme zápis z předešlého jednání, tak nebudeme jednat dále. Takže po tomto přístupu já jsem se rozhodl na funkci člena kontrolního výboru rezignovat, a protože takto se kontroly dělat nedají. Myslím si, že vy jste neskončil po tomhletom období. Já si myslím, že se to dá dohledat, kdy jste rezignoval. Dá se dohledat, kdy rezignovali ostatní členové. A myslím si, že paní ředitelka je ve funkci od října a že nic nebránilo tomu, aby kontrolní výbor v jakémkoliv složení mohl působit v nemocnici. Protože ta kontrola byla především proto, abyste měli vy přehled, ale my jsme také očekávali, že na základě toho přijdete s nějakým návrhem. Já jenom technickou, my samozřejmě jsme to čtvrtletí také chtěli ukončit, tak jako vy jste vždycky dávali zprávu za čtvrtletí, ale bohužel na to nebylo umožněno. Takže pokud dobře rozumím, opozice rezignovala na kontrolu, a současné vedení města úplně asi nebylo spolupracující. To by si asi občan měl odnést, jak to tak chápu, protože z toho to tak vyplývá. Vždycky pro každého manažera bude levnější udržet si stávající personál, než ho vyhnat a pak draze schánět nějaký další zaměstnance. To se snad všichni shodneme tady. A to se bohužel tady nestalo. Takže nejednalo se s odborama. Pokud se jednalo, tak špatně. Ta důvěra vedení v zaměstnance a navzájem prostě nebyla, takže plno lékařů, personálu odešlo jenom z toho důvodu, že prostě nevěřilo současnému vedení města, kolik lékařů a lékařského personálu získali tyto externí firmy, protože město za to trácelo, respektive nemocnice, nějaké prostředky. Tak chci si zeptat, jaká efektivita kolik těch lékařů opravdu přišlo reálně a toho zdravotnického personálu. Tak lékařů nám nastoupilo zhruba 11 za tu dobu, co tam pracuji, ale ne všichni byli přes ty firmy, to je pravda. Nicméně pokud nám firma zprostředkovala lékaře, pak jsme za něj platili, pokud nesprostředkovala, pak jsme za něj neplatili. Takže efektivita byla 100%. A kolik teda je od těch externích firm tedy? Já vám teď asi 11? Nedokážu říct, kolik lékařů z těch 11 našla externí firma, to vám nedokážu říct. To tady asi v těch výpočtech tuhle chvíli nemám, ale jak říkám, úhrada je až tehdy, když lékař nastoupí. Tam začíná určitá částka, protože ta firma má samozřejmě nějaké výdaje. Pak máme částku až poté, co lékař půl roku pracuje, a pak až poté, co lékař rok pracuje. Takže my jsme ještě nezaplatili kompletní částku žádné firmě, protože žádný lékař u nás ještě nepracuje rok. Stěžení téma je nemocnice Čáslav pro nás, takže existuje doména nemocnice-čáslav.cz, kterou jsme zakoupili. Existuje i porodnice-čáslav.cz, protože si myslím, že jediná porodnice na Kutnohorsku si zaslouží i vlastní doménu. Takže jsme nějakým způsobem ochotní do budoucna tu doménu předat. Myslíme si, že není důvodu, abychom potřebovali externí firmy na marketingovou spolupráci, že si myslím, že odbor vnější vztahu a komunikace městského úřadu může třeba takovou věc dělat sám, že nepotřebujeme externí společnost Frýdku Místku.